To na tobě, chápeš? Jaký test? Ale k tomu teď už nerozumíš. No, to ne. Tak kam si jdem stoupnout? Stoupněte kam chcete. No. Ale jdeš dolů? Krásně svítí na nás, ale to jsme byli hezky osvětlili. Hele Vašku, ve mě tamhle nahoře, ty tři grácie. Tak holky, usmívat. Já jsem říkala, že Vašek zas bude mít. Tak vem ten druhej v pořádku. Já musím dělat. Bože, kde jsme jí vzali? Co? Tebe? To je Maďo, to jsou pěstky. Kde jí Maďí? Hele, já jsem... Hele, já si malé, já taky ne. Já jsem dcera své matky, víš? Aha. Začínám jako... Tak vem si tenhle ten trošku. Tak, dej mi ten slak. Děvčata, šup do sobě. Šup, šup, šup. A do půl čtvrtý jsme se My tam jezdíme jako, tak tam jsme si občas sklouzli vlastně. To je evangelický barák, víš? No, no, no. Taky jsme tam byli jednou. Ale člověče, mám pocit, že snad, no párkrát jsme lyžovali, bylo stálo to, no tak letos ta zima. Je. Stálo to, ale víš? Ale fakt smohla jet, no ne, hele, ona ne, prostě ne. Ale mám číslo na Pepu a já mu zavolám a ti to vytmaví.
Pepa teď to umí, jo. Jasně, Pepa bude moje pravá ruka. Ona na pěně už mě dá, Pepo. Jo, já. Jo. Myslím, že se jdeme posílat do hor někam potom. Já to ne. Šmarja. Já bych nejela. Tak jo, nebo chceš ještě druhou? No, nejedná si mě. Tak to je, chodítko. Vyště si hledala. Jak dopadla, ale máš lepší dopadlo, tak jim můžeš mít. No ne, jako myslím s tím chozením. Mám chodce. Tak, tak. Tak já ještě přihodím do krbu, až se pojede do vnitř, tam bylo teplo. Už jsem to teďka přiložil. Kde jsi schválil vůbec? Co? Po leto. No, myslím, že mě to dáš? Ať tam, no. A ty se našel. No, Pepa, ale měl jí starost. Ale tak to bych dělal pan kolega. Teď to jsem to přepsal, povídej. Kde tě mám? No já. No ty vlastně teď už tam máš kastelí. Tam je nějaká starý metra. Já taky jenom vidím. Na městě, že to je docela hezký, ale... A ten je tam drahý, je to tam to, ale to je dost drahý. To zaplatíš, ne? Nemohla pochopit, že nevím, za to. Děkuji, ahoj, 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 Počkej, ne, probej, to nebylo asi nějaké. Ježišmarja. Ahoj. Mějte se krásně, teta, čau, čau. Kaštěka. My už jste komplet, no. My už jsme komplet. Jeď ti manželovi, ať počká. Jo, počkej, a na co má čekat manžel? Na Danu. Jo, počkej, na Danu. Potřebuji s ní ještě mluvit. Dana nejede s níma. Nejede. Ne, Dana jede o solo, ježišmarja. Kam jede? No tak to na ruši máš můj telefon. Bože. Běžte domů. Tam máš určitě moje láska. Tak jeďte, zavírám bránu, jo? No. Tak, a ven. Ne. Ještě mi s Danou a pak si zavřete a dělejte si tady už to chcete. Ne, pustil. On si ji někde schoval. Tak jeď, dochodí mi na noc. Máte jahody? Já tam pro tebe vlítnu. Dano. Co tu na tom telefonu, prosím tě? Tak já si to budu držet, neboj. Ale půjdeme po na bowling, který poslední měl pátek, tam to poslal zítra. Pepo, protože ženský jdou k rodině, rozumíš? Někdy to... Bylo tady málo lidí. Kdybych já měl úsledek kalendář, tak mě hnedka řeknu, jestli budu mít volno nebo ne. Ženský nebo chlapy, bylo tady málo lidí. Cože? Bowling příští rok? No ne, jestli bych to neměl zítra u Doležana teda zamluvit tam příští rok, anebo ne? Příští rok, hele, 30. je... 30. května je sobota. Jestli mu mám zítra říct a nezávazně to zase zamluvit, že jo? Vážení cestující, vlak je vyprodán. Zbylí cestující vyčkají další vlakový spoj nebo se vydají pěšky ve směru jízdy vlaku. Děkujeme za pochopení.